Děkuji Luise Fernandě a celému týmu Institutu Cervantes v Praze za tuto krásnou příležitost, že můžeme strávit večer s klasiky. Také děkuji, že jste přizvali náš festival klasického divadla, že konečně můžeme představit španělské divadlo ze zlatého období španělského divadla v České republice. My chceme, aby se španělské divadlo, aby se našlo své místo v českých divadle a snad i české soubory by se mohly vypořádat s těmito díly a že bychom mohli tedy představit i další autory zlatého období v českém jazyce. Nyní uvidíme jedno z hlavních děl Calderona de la Barky, Život je sen. On tam přemýšlí nad identitou, nad svobodou, zamýšlí se také nad spravedlností. To jsou témata, které v průběhu celého zlatého období popisovaly stovky umělců, stovky spisovatelů, dramatiků na tisících stránkách. Diváci tam vidí mužské i ženské postavy, ale také autory a autorky. Autoři psali nejenom ve Španělsku, ale i v Latinské Americe, jako Sor Juana Inés de la Cruz. A popisují celý celou tu šířku různých vizí, ideologií, které byly občas protichůdné. Na jedné straně svoboda, spravedlnost, důstojnost. A nás představí to, tato díla nás tedy představí a představí snad i české publikum. Nyní si vyslechneme verše Calderona de la Barky, kde vytváří určitou dichotomii mezi tím, co je skutečnost, pravda, co je sen. A bude skutečným snem, že toto dílo si vyslechneme v hlasech skvělých českých herců. Já jejich jména vyslovím, možná ve španělštině tedy nebudou znít tak dobře. Je tedy s námi Vincent Navrátil, František Skřípek, Roman Hájek, Zuzana Žáková, Leontýna Janků, Ondřej Kubina a Alexej Kolva. To je 7 herců, kteří stělesní velké postavy zlatého věku španělského divadla, otce, syna a dalších postav. Jak říkal Calderón de la Barca, pokusí se popsat, co jsou, protože on říká, že všichni na světě sní a mají sny, ačkoliv to nikdo nemůže slyšet, kromě nich. To dílo bylo napsáno v 17. století a navíc to dílo uslyšíme i v souvislosti anebo zároveň s hudebním snem. Naši kolegové to zahrají na barokní kytaru a uslyšíte tedy typickou barokní hudbu ze Španělska. Strávíme tedy večer skutečnými klasiky. Také bych chtěl poděkovat Cyrilovi Navrátilovi za to, že nám tedy pomohl, podílel se na režii, přeložil, upravil ten překlad. A ještě jednou bych chtěl poděkovat celému týmu Institutu Cervantes za jejich výbornou práci. Bez nich bychom tu dnes na tomto čtení nemohli být. Já už vás nebudu dál zdržovat. Už se můžeme poslechnout brzy verše Calderona de la Barky. Mám radost, že se můžeme sejít, že tu máme i tlumočníky, kterým můžeme následně pohovořit o tomto čtení a že si můžeme vyslechnout tedy nyní Život je sen od Pedra Calderona de la Barky. Užijte si pěkný večer.
okřídlený oři, který se zhnal jak vichr přes pohoří, kam bleskl si jak stín. Pták popelavý, ryba bez šupin. A jako zvíře, když ti pravý put selhal, bloumáš po bludišti na kost vyhřezlých skal. Plašíš se, řítíš, nevěda kam dál. Dost, jdi si, jaká ztráta. Buď faetonem aspoň pro zvířata. Já nemám na vybranou, než zvolit úděl, vstoupit jeho branou, která mě vybrala. Půjdu tou pouští slepá, zoufalá, dolů jak za ortelem, z horčnících k slunci zamračeným čelem. Zle, Polsko, na poprvé vítáš, rukopisem krve znamenáš. Kudy běží, sotva, že přišel, a když přišel, stěží. Dva řekni, nás dva říkej. Když naříkáš beze mě, nenaříkej. Oba jsme vyšli z domu a dobrodružství plný těžkých zlomů. Já za tebou se brodil. Na všem, co bylo, máme stejný podíl. Navrch jsme došli spolu a oba dva se skutáleli dolů. Tak proč, když jsi zbytá, mám vidět, že se mnou nepočítá? Nechci tě, Klaríne, vláčet svým nářkem. Ani za nic ne. Zahrnout do svých vzdechů a tím brát tobě právo na útěchu. Jeden filozof tvrdí, že při nářku slast rozlévá se v hrudi. Ba že prý neštěstí máme chtít kvůli sladké bolesti. Pitomec, škoda slov, ožralý kozel a ne filozof. A zvalchovat mu záda, aby mohl s gustem fňukat rozum brada. Ale co bude s námi? Co si počneme bez koně a sami uprostřed pustých hor? Za chvíli slunce zmizí za obzor. Co to je? Mě z toho úžas jímá. Nemám-li mlhu před očima, to představivost dělá. Tam v přítmí pod skalou se něco běla. Ne, to mi nejde na rozum. Dům vidím, vidím dům. Máme mi to kus štístka. Tak jdem, ne, a okouknem to zblízka. A proč bychom to klidně neprohlídli? Jestli tam někdo bydlí, pozve nás dovnitř. Vrata. Spíš jícen hrobu uplácaný z bláta. Jsou do kořán a vroubí noc počatou a narozenou v hloubi. Co slyším, dobré nebe? Jsem v jednom ohni a srdce mě zebe. To se mi nějak nezdá. Ten přísvit spar je jako bledá hvězda. Chvěje se, hasne, blikne. Vydechne zář, zrovna jako když vzlikne. A tím svým mihotáním temnější dělá pochybnou tmu za ním. A přece něco zahlídnu, než zhasne. Teď tam vidím krásně. Je to žalář? Tohle dovolí? Je to spíš hrobka živé mrtvoly. Hrůza. Pro rány boží leží tam člověk ve zvířecích kůžích, v řetězech jako vrah. A jen to světlo bliká po stěnách. Nač utíkat? To okolo jsou zdi. Chtěla bych poznat jeho neštěstí. Najde nás, co nás hledá. Oběda mi. Já nešťastník, oběda. Řekni mi ty v nebesích, mám-li věřit vlastním očím? Jaký já jsem spáchal zločin? To, že jsem? Já? Živočich? Narodit se, to je hřích? A já se ho dopustil. Pomsta tvá je za pár chvil. Ukrutná a odvěká. Největší hřích člověka je to, že se narodil. Jedno chtěl bych vědět jen, když nemám už na vybranou. Vědět a nechávám stranou ten přečír, že vůbec jsem. V čem jsi mnou víc uražen? Že jsem trestán víc než druzí v narození moji druzy? Proč se jim dostává výsad a já mám jak rána hnisat? Zrozený pro větší hrůzy? I ta ptačí trasořička se oblékne do pápeří. A sotva je květem z peří, nebo okřídlená snítka vzlétne z hnízda jako třpitka. A vrátit se nemá kdy do laskavé pohody. Šlehá s větrem, s deštěm prší. A já, byť mám větší duši, mám mít méně svobody. Šelma zrodí se a v srsti jí za pár dní začnou kvést skvrny jako písmo hvězd. Ta znamení ukrutnosti, cejchy matky přírody.
jež z ní dělá od věčnosti stvůru, které chybí stud, krutou jak spár náhody. A já, byť mám víc než put, mám mít méně svobody. Ryba bez dechu se zrodí, potrat počeru a bahna, a hned cítí růst ta ráhna na své šupinaté lodi. Hned nazdař Bůh vodou bloudí, velkým bytem náhody, vod vrstvených na vody, od chladného středu z důly. A já, byť mám větší vůli, mám mít méně svobody. Potok narodí se had, prosmíkne se stříbrná zmije u květin a pohladí je. A květinám začne hrát, schoulení u jejich pad, namočených do vody, za ten svah a jeho sklon, co ho vedl přes brody. A já, živější než on, mám mít méně svobody. Až se ta nesapka zbudí, a je zbudí se jednou strašně, vychrlím tu lávu vášně, cáry srdce vyrvu z hrudi. Jakým právem upírá se lidem dar všech stvoření? Květu daný v kořeni, výsadu, kterou vzdor chybám, Bůh udělal ptákům, rybám, zvířeti i kameni. K pláči ten vzlik samoty. Kloteldo, ty jsi poslouchal? Řekni něco. Děs a žal, jen ubožák jako ty slyší nářek z temnoty, odražený od klenutí tvé mrazivé místnosti. To, co víš, zaplatíš smrtí. Jen tak z mysli vytrhnutí, co víš o mé úzkosti. I slyšet je tady přečin, který musím trestat krutě. Neunikneš. Zabiju tě. Zabiju? To tak a přečin. Jsem hluchý. Jsi člověk? Klečím. Ty máš v sobě jiskru světla a zadržíš ruku včas. Jaký máš dojemný hlas? Tvoje přítomnost mě spletla, jako bys mi v duši četla. Kdo jsi? Já se nevyznám v tom, odkud jdeš ty. Ta kopka je má kolébka i hrobka a můj svět je odtud tam, od jak živa sám a sám. Dá-li se říct od jak živa. Vrážím do vlhkého zdiva, více mrtev nežli živ. Nevím, co je pak, co dřív, živý, mrtvý, kostra živá. A nemám to komu říci. Jenom jeden člověk mi tu dělá živou zpovědnici a vypráví o blankitu, o zemi a o měsíci. Řekneš, že to není k víře, příšera zalezlá v díře. A máš pravdu, lidský zbytek. Ano, člověk pro dobytek a pro lidi zvíře. Jenom zvíře. Vím, boj o moc, tvrdá pěst, ta lidská hra bez páteře. V tom jsme si všichni žáci zvěři, i pták se však učí vznést. Sleduji pohyb hvězd a ty křivky ve tmách měřím. A tu přijdeš ty k mým dveřím a všechna zášť ze mne spadne. Žasnu, tvůj hlas ve mně sládne. Vidím tě a já ti věřím. Co mě to tak dojímá? Dívám se a jen se divím, jak když zrakem žízeň živím. Já tě piju očima, žíznivýma, lačnýma. Až mám strach, jak pijou z chuti, který se dá i upít k smrti. Vypiji, co vypít mám, až se k smrti udívám. Umřu pro pár ohlédnutí. Jen abych jí neušel. Smrti nadíž vděčně kývám. Smrt mám z toho, že se dívám. Nevidět tě, co bych měl. Co kdybych tě neviděl? Bolest, roztrpčení, stud, to by byla moje smrt. Zoufal se k životu vábit, i jak blaženého zabít. Jaká bude moje smrt? Poslouchám tě s úžasem. Dívám se a je mi strašně. Co k tomu říct? Dojímáš mě. Je to jak sen, hrozný sen. Nebe mě přivedlo sem a nedám to za nic, že vím, co mi chtělo říct. Utěšit mě, jestli těší, že někdo je nešťastnější, ponížený mnohem víc. Jeden mudrc prý byl kdysi na tom tak zle, zkrátka případ tak hrozný, že chodil rýpat kořínky. A jednou prý si naříkal, že i ty krysy žijou líp a že se týrá jak nikdo a tak dál. A tu, hleďme,
kde se vzal, jde za ním druhý a sbírá lístky, co on otrhal. Věčně říkal jsem, tatíha, a na osud žaloval. A když jsem se v duchu ptal, jestli jen mě tolik stíhá, zdali jen mě nenadbíhá, ty slaskavě odpověděl. Vzhůru srdce, to byl předěl. Ty bys rád měl ten můj šrám a já nad ním naříkám. Pomohl jsi mi, abys věděl. A kdo ví, i tobě třeba pomůžou za moje strázně. Povím ti je. Teď se směju, stejně jich zbylo jen na dně. Já jsem... Holo, to vyspíte! Tomu říkám služba. Stráže! Jak to, že jste pustili dva lidi až do želáze? Hněte sebou mají zbraně, pokud seba opatrně, zajměte je nebo zapte. Jménem krále vaše zbraně. A kdybyste kladli odpor, tohle jedovaté hádě šlehne po vás, až to sykne. A dva zoubečky vám zatne. Surovče, ty násilníku, říkám ti, nesahej na ně. Sám sebe ubiju pouty, jestli se jim něco stane. Jak jsem v okovech, můj bože, rozsápu a roztrhám se, zuby nechty o kamení, než bych plakal nad urážkou a přihlížel jejich hanbě. Co pak nevíš, Segismundo, že je ti to málo platné? Že umře před narozením, na koho ten úděl padne? Musíme tě držet zkrátka, když vyvádíš bez opratě. To je uzda, víš, ten karcer, kdyby zase popadla tě fúrie. Tam vystřízli, víš. Do vězení s ním, ať skladne, a zavřete dveře. Dík nebesa, dobře máte, že jste mi svobodu vzala. Jinak bych se zbouřil, Kate. Slunci rozdrtil ty třpitky, zrcadal a na základě pevném jako skála vršil hory jaspisu. Stráž! Vemte jim zbraně. Oči, až je povedete, musí mít zavázané. Na můj meč, ať nesahají. Dobrá. Já ho vydám. Ale jen tobě. Jsi konec konců velitel. Ten nedostane nikdo jiný než ty. A co můj? Tady ho máte. Lotr k lotru, vrána k vráně. Mám-li umřít, jednu, pane, laskavost mi neodepřeš. Tenhle meč má cenu dlaně, která svírala ho kdysi. Střež ho jako oko v hlavě. Zvláštní tajemství prý skrývá. Třeba dobře nevím jaké, jenom tuším, zrovna hmatám z rukojeti, že je strašné. Jdu se pomstit za urážku a on volá po odplatě. A já tomu meči věřím. Kdo ti ho daroval? Žena. Jak se jmenuje? To, pane, nesmím říct. A proč máš za to? Nebo nevíš, že je s ním spjaté tajemství? Řekla mi, jdi s ním do Polska. Zapřísahám tě. Opatrně, nenápadně a ukazuj meč, kde můžeš. Pozoruj a snaž se hlavně proniknout k té jejich šlechtě. Věřím, vím to, že se najde člověk, který pomůže ti. Neřekla kdo. Nevím. Snad, že měla strach, že zatím zemřel. Já tenhle meč před pár lety svěřil krásné Violantě se slibem, že ten, kdo by jej nosil, u mne lásku najde, otevřenou náruč otce. A teď se mi tohle stane. Nepřehledný život, zvláštní, co se děje, a mě právě. Je to můj syn. Slyším srdce, jak to volá zalíkavě, a aby ho uvidělo. Co dělat? Pomoz mi, nebe! Vydám-li ho moci krále, vydávám, ne, to je hrůza, na smrt svého syna. Ale zatej to králi nesmím, jak slib věrnosti mě váže. Tady láska, soucit k sobě a věrnost na druhé straně. Ale na čím pochybuji? Já nemohu zradit krále. Čest, život až po věrnosti, ať třeba čest na ní padne. Nemluvil sám o urážce, která volá po odplatě? A jak ji mstí? Je a bude hanebný, kdo žije v hanbě. Ne, to není můj syn, není z ušlechtilé krve. Ale všichni tomu nebezpečí někdy marně uhýbáme. Ta čest je tak hrozně křehká, že se pod dotekem láme, že jí vítr pošpiňuje, a to jen, že s větrem vane. A co z muže ušlechtilý? Co chci víc? Jde odhodlaně do nebezpečí a hledá čest, kterou mu vzali. Ba ne, je to můj syn, je z mé krve.
srazili ho a on vstane. A tak z dvojí pochybnosti východiskem bude, zdá se, říci králi, vedu syna, zabij ho, jak zákon káže. Třeba moje úcta ke cti pohne k soucitu i krále, zasloužím-li, aby žil. Ruku v ruce potrestáme urážku. A když král řekne, musí zemřít, ať se stane, ať nepozná na dosmrti svého otce. Pojďte, pane, jste teď prosím mými hosty. Tíha dolehla i na mne. Nebojte se, že jste sami v pochybnostech, které máme o svém životě či smrti. Kdo ví, co z těch dvou více klame? Mezi světy vládneš, sídlíš, jejich cesty sleduješ, provázíš hvězdy jejich časem, jejich léty. Nech mě slabou podojetí pnou jak břečťan po kmeni, nohy v sladkém mlčení. Podejte mi ruce, děti. Víte, že jak vědy věd, matematiky si cením, jen ona má podle mne jako věda nad věděním víc práva i povinnosti, nežli čas a věhlas měli každodenně poučovat. A když na nákresech vidím, jak na dlani všechny věci ještě dřív, nežli se staly, řeknu, co čas ještě neví a později řekne po mně. K tomu ty skleněné klenby a okruží z bílých skel, podobná velkému nebi se sluncem, s dráhami luny, ty diamantové koule, malé křišťálové světy rozdělené znameními, zvěrokruhu, hvězdy. Hvězdy. Nejdůležitější látka mého věku, stará věky, knihy s bílým papírem, se safírovými hřbety, do kterých nás nebe píše. Nás. Písmeno po písmeni, hrůzu, radost, všechno, co je, třeba, že to dosud není. Já je čtu, ty rukopisy, a čtu rychle, můj duch letí stejně prudce jako ony zákruty klikaté cesty. Moje žena Chlorilena měla syna na neštěstí. Než se zrodil, bylo nebe samý div a hrůzné zvěsti. Nežli vyšel ze živého hrobu břicha, narození podobá se smrti. Matka mnohokrát v horečném snění viděla, jak její lůno trhá stvůra. Zdálo se jí, že se jí narodí netvor, její krví skrvavený, že porodí lidskou zmii a ta zmije zabije ji. A když potom ten den přišel, splnili se předpovědi. Zlé předtuchy nikdy nelžou, nebo zřídka kdy. A hvězdy stály v hrozné konstelaci. Slunce, jak cár skrvavělý, řítilo se proti luně a potom se hrozně střetly. No zkrátka, zatmění slunce, co si jako živá láva stékalo v přívalech k zemi, že se kroutila a třásla. Kamení pršelo z mraku a té krve celé řeky. A za toho delíria slunce v božím dopuštění se narodil Sechismundo a potvrdil slova věštby. Zabil matku při porodu, jako by se chlubil nebi. Já jsem člověk, dobro splácím jenom zlem. Se ptal vědy a shledal, že Sechismundo
prý má být jak všichni běsi. Dohromady spupný, krutý, bezbožný, zlý, něco mezi člověkem a šelmou, že by rozvrátil stát, kdyby vládl, udělal jej školou zrady pro zlomené charaktery. A svou mocí opojený či zděšený, vždyť moc děsí stejně jako zločin, že by rozdrtil mě tvrdou pěstí. Ach, s jakým to říkám studem, že bych ležel pošpiněný u nohou vlastního syna. Já uvěřil předpovědi a to narozené zvíře dal za mříže. Řekl jsem si, uvidíš, co zmůže vůle. Chtěl jsem vědět, můžeme-li zvrátit úděl rozumem. Lidem prostě tehdy řekli, že se dítě narodilo mrtvé. Ale mrtvé není. Dal jsem postavit věž v horách na odlehlém místě, mezi stržemi a vrchy, v průrvě, v strmých skalách, světlo stěží prodede se úžlabinou. Tam je Sechismundo. V poušti, v poutech. Klotaldo jej střeží, hovoří s ním, vzdělává ho ve vědách a v náboženství. Jenom on ví a je svědkem jeho bídy. Jsou tu tedy tři věci a všechny vážné. Především má úcta k zemi, které vládnu. Zbraňuje mi vystavit jí ponížení surového diktátora. Styděl bych se přede všemi, kdybych vydal vlast a národ takovému nebezpečí. Druhá věc je, mám-li právo vyvracet ustanovení, stejně lidská jako boží, pokud jde o vládu v zemi ve jménu křesťanské lásky. A takový zákon není, že bych mohl já být tyran, jen abych vás chránil před tím, jejž vydávám za tyrana a posílám do vězení, aby nespáchal snad zločin, který dělám sám. A třetí, poslední věc. Nebyl omyl dát zapravdu předpovědi lehkověrně, jako já dal. I ten nejdrsnější úděl, i ty nejhroznější sklony, vlivy nejkrutější hvězdy se pokusí vůli zlomit, nezlobí však, nechceme-li. Já váhal, já hrozně váhal. A chtěl dospět k odpovědi na osudné buď a nebo. Má odpověď možná zděsí. Zítra ráno povolávám Sechismunda, který neví, že je můj syn a váš král, aby převzal vládu v zemi. A vás žádám, zachovejte klid a buďte ukáznění, jak vás váže přísaha. S obavou i nadějemi mu přenechám svoje místo a sleduji tím pár věcí. Především, bude-li moudrý, vědomí si vlastních mezí, jestli lidskostí a dobrem usvědčí svůj úděl ze lži, pak bude mým následníkem, králem po krvi a meči, třeba rostl ve vyhnanství mezi skalami a zvěří. A nakonec, bude-li se chovat podle předpovědi, bude surový a krutý, bude šilhat po neřesti. O tom splním povinnost ke království v nebezpečí. Vydědím ho a on skončí tam, kde začal. Skončí v kleci. Tentokrát to bude trest. Ne však krutost, kterou nechci. To jako král přikazuji, to si jako otec přeji. To vám říkám jako stařec,
to má zkušenost, mi velí. Mohu králi? Pojď, Klotaldo. Tebe vidím rád. Co je ti? Stalo se mi něco zlého. A mít jenom trochu štěstí, garant, co všechno převažuje. Vděčně bych to přijal. K věci. Ten chlapec zbrkle, neschválně se přiblížil pane k věži. Uviděl v ní mého vězně a on nevěděl, že nesmí. Tím se, Klotaldo, teď netráp. Já to dneska prozradil. Snad je záměr i to s těmi dvěma. Pustě na svobodu. Do smrti ti budu vděčný. Nebe opravilo osud. Jste volní, děkujte nebi. Dal jsi mi život. Žiji vlastně na tvůj účet. Do nejdelší smrti jsem ti zavázán. To rád slyším. Chop se tedy meče jako muž a jednej a zapiš tu na oceli pomstu krví nepřítele, bod za bodem, jak čest velí. Jako bych ti ho já dával. Drž se ho a pomůže ti. Tady ho máš. Ve tvé jménu pozdvihnu jej k odpovědi. V něm je pomsta za urážku. Ať nahrává nepříteli všechna moc a zrada světa. Je mocný? Nemám k tobě nedůvěru. Svěřil bych ti horší věci. Dobrá. Že ti věřím, je to tedy Astolfo, vévoda z Litvy. Urazil tě. Pán je pán. Já tě radím, vrať se, nevíš, jak to chodí v téhle zemi. To ti zlomí vás. Já vím. Jenomže vím taky, že mi pošpinil čest ten můj pán. Jsme před mocí uchránění? Jestliže ta čest ti bere, ani bytím nevezme ji. Něco horšího se stalo. A co horšího bychom chtěli, nežli to, že muž je byt? Řekl bych to, ale je mi stydno. Ano, vážím si tě. My se jenom uviděli a už mě k tobě něco táhlo. A nejsem ti podezřelý v těchto šatech. Jak to říct? Nevidíš, jak se chvějí? Nejsem tím, kým zdám se být. Co má hledat u Estry? Astolfo, neříkám dost, abychom si rozuměli, jak mě mohl urazit. A teď máme, co jsme chtěli. Počkej, slyšíš, nechoď pryč. Jaké hrůzy se tu dějí. Ne, rozum nenajde nic z bludiště s temnými šleby. On velmož, já pošpinění, já podaný a on, žena. Snad nebesa napovědí, co podniknout a jak zpět odjícnu, který se šklebí, když je nad propastnou tmou celé nebe předpovědí a zázrakem celý svět. Tak, jak jsme se domluvili. Dali jsme mu vypít nápoj, svařený z omamných bylin podle tvého návodu. Úplně to skalí rozum. Polkneš? Asi někdo jiný, jako živá mrtvola. Trvalo to jenom chvíli. Usnul, tělo bez vlády a konec. Zastřené smysly. Zkrátka, já vzal nápoj z blínu, opia a toho kvítí do Sechismundovy kopky. A bavili jsme se chvíli o vědě, kterou čte z němé přírody hor, jak je zvyklý. V jejíž božské škole z křiku, ptáků a pohybu zvěře poznal základ rétoriky. A abych ho duševně připravil na velké činy, jak si žádal, nenápadně jsem začal, jak se mu líbí, rozlet královského orla, který pohrdavě míjí prout větru a stoupá vzhůru, až je v nadopačné výši, zakmitutím blesku z peří nebo žavou létavicí. Vychválil jsem, jak se mohl, jeho let a zvolal. Ty jsi král ptáků, máš právem přednost přede všemi ostatními. A víc nepotřeboval, ke vznešeným věcem řekl. Je i v této neklidné říši ptáků kdosi, kdo je nutí, aby se mu podřídili. A jestli je tomu tak, jsou útěchou té mé bídy, protože když otročím, nedělám to bez násilí. Dobrovolně bych se nedal zotročovat nikdy. Nikdy. Když jsem viděl, že zas hoří tím, co jeho bolest živí,
Honem se mu nalil odvar a on naráz vypil číši a v tom okamžiku zemdlel, jako by povolil tíži spánku. Chladný pot mu vyvstal na údech a třásla jimi křečovitá mrazivka. Kdybych nevěděl v té chvíli, že je to jen zdání smrti, tvrdil bych, že není živý. No a když se nehýbal, zavolal jsem tvoje lidi, kterým se dá, jak si říkal, věřit. Ti ho naložili do uzavřeného vozu a rychle ho postranními cestami dovezli na hrad. Prozraď mi, proč jsme sem vlastně Sigismunda tajně dopravili? Sigismundovi zlé vlivy, jeho hvězdy, víš, to hrozí neštěstím a tragédií. A chci vědět, jestli nebe, které přece nelže nikdy a nejednou dokázalo, jak tvrdě plní své sliby, sleví ze svých předsevzetí. Nebo alespoň je zmírní, přemoženo lidskou vůlí, za níž následují činy. Zda odvolá samo sebe? Jestli člověk má dost síly i na osud, ať se snaží, ať zví, kdo je, zvítězí-li bude vládnout. Ale jestli bude ukrutný a mstivý, půjde zpátky do žaláře. Řekneš, načtu komedii s omámením, s drogou, všecko vůbec hrajem. Odpovím ti i na tuhle otázku. Kdyby mu dnes prozradili, že je z královského rodu a zítra ho odsoudili podruhé a on se znovu měl vrátit do staré bídy, nic by ho už nedrželo při životě jako kdysi. Věděl by, kdo je a chápal, co ho čekal. Zoufal by si. Chci si nechat zadní vrátka, abych jednou mohl říci, kdyby selhal, to byl sen? Co jsi tu viděl? Tak se zjistí jeho pravá povaha. O čem sní a na co myslí, když je vzhůru. A když zklame, snad mu potom dodá síly domněnka, že jenom snil a vlastně moc nepochybí. Vždyť Klotaldo, v tomhle světě sníme všichni, jak jsme živi. Zatím bych se mu chtěl vyhnout. Já v nádherné komnatě a kam vkročím pořád v kruhu olivrejovaných sluhů, já v hedvábí, v brokátě, já směl do sytosti spát na tom přepichovém loži? Mně, že tolik lidí slouží a běží mě oblékat? Řekl bych, že je to snění, kdybych nevěděl, že bdím. Jsem to já? Jsem to vím. Zbav mě, Bože, poblouznění. Do tě jako první host výsosti a veliteli stisknout ruku. Čest mi velí slíbit ti svou poslušnost. Klotaldo? Co se to děje? Co pak nevím, jak se schoval? I on by mě obskakoval? Odkud asi vítr věje? Je hrozné utonout v zmatku, když je třeba začít znova. Zrazují nás vlastní slova, nežli dáme do pořádku myšlenky. Měl se rád se ve mně. Přijde ti snad i ten vhod, zbaví mi tě nejistot. Ty jsi dědic této země. Víš sám, kde a jak jsi žil a to, co se dělo dosud, bylo proto, že zlý osud neúprosně pohrozil, že bys byl příčinou pádu a nesmírných tragédií této země, kdyby ti v ní měli svěřit moc a vládu. Tvůj otec, král a můj pán přijde sám. A sám ti poví víc než já těmito slovy. Jsi zrádce a šarlatán. Ale to je trochu moc. Zatajovat mi můj původ. Co chtít dál? Mám pádný důvod dát ti poznat svoji moc. Jak jsi mohl takhle zradit vlast? Na tebe to všechno padá.
Lhát mi, to je vlastizrada. Skrývat mě lidu a lidu lhát. Běda mi. No to se ví. Co právo, ach ty se schoval. Ty se králi pochleboval a na mne byl surový. Ale to ti neprojde. Král a já a podle práva říkáme, padne tvá hlava. A mou rukou. Zadrž. Ne. Pryč, Kotaldo. Běda ti. Jak jsi pýchou opojen, netušíš, že je to sen. Uvědom si, pane. Ty! Že plnil rozkazy zhora. I v zločinu, ale neposlechnu ani krále. Když vím, že se mnou orá. A co já? On byl moc žavý. Jak šťastný den výsosti. V němž vy, slunce země, žhnete nad námi. Rozsvěcujete neskonalou radostí po temnělé obzory, kde božské červánky hoří. Stoupejte, jak nad pohoří slunce, všemu navzdory. Vavřím, ať vám zdobí skráň, třeba pozdě o to déle, spočine na vašem čele, krásně svěží. Bůh vás chrání. Pravda. Neznáte mě blíže, ne svou vinou. Tím se snad omluvit váš zřejmý chlad. Astolfo, litevský kníže, bratranec, jsme oba páni stejných práv a ne dva z tuctu. Neprojevil jsem snad úctu, když jsem řekl, ať Bůh vás chrání? Dobrá, když vás hrdý duch to tak nenutklivě nese, řeknu, až se potkáme zase, kéž by vás nechránil Bůh. Buďte vítán, výsosti. Mezi námi na svém trůnu přišel jste si pro korunu, také k naší radosti. A země ať rozkvétá pod vládou, kterou vám svěří, přeji štěstí, co se měří na věky, ne na léta. Co je tohle za zjevení? Jaká světlá nádhera. Estreia, tvá sestřenice. Jak když vyjde první hvězda. Co hvězda? Slunce jasné. Smím vám ruku políbit? Smím se dotknout číše sněhu, z které pije úsvit něhu? A říkal jste zrovna vy, že se máme držet toho, co je proti zákonu. Že poletí z balkónu, kdo toho ví trochu moc. To jsem taky říkal, ne? To se s lidmi mého druhu nedělá. Čem to jde k duhu? A hned si to zkusíme! Co jsi to, bože, udělal? Co? Nic? Schodil z balkónu jednoho z těch drzounů. Dej si pozor, to je král. Strašně mě to, princi, mrzí, že si nedokážeš vést, abys popřel hrozbu hvězd, abys přemohl její hrůzy. Věřil jsem, že může každá lidská bytost zlomit put, a ty zatím seješ smrt a tvůj první čin je vražda. S jakou láskou tě mám nyní vítat, když bych raději mlčel? A jak padnout do náruče, jež se místo dobrodiní naučila zabíjet? Bože, jak jsem toužil, že ti padnu, synu, do obětí, a teď mám z tvých rukou strach? No co? Obejdu se dál bez polibku jako dosud. A když mi tak pěkný osud vlastní otec uchystal a po celá dlouhá léta mě nutil žít jako zvíře, abych zdechl v krysí díře, jak největší zruda světa, kterou už nic nečeká. Nezáleží mi už ani na nějakém objímání. Když mi vzal tvář člověka. Kéž by mi byl Bůh a nebe zabránili dát ti žít, mohl jsem si ušetřit vidět, co se stalo s tebe. Jaký ušlechtilý cit, laskavě obdarovávat. Ale jaká hanba dávat a pak o to připravit. Tak takhle, jsi nebezpečný. Co zbyl, nic? A já si řekl, syn je princ a to je vděk. A za to ti mám být vděčný? Sám dobře víš, za co to je. Máš toho k stáru až. A až umřeš, co mi dáš? Dáš mi víc, než co je moje? Jsi můj otec a můj král. To by mi i bez milosti dalo právo posloupnosti. Co ty z nouze si mi dal? Koruna zůstává v rodě. A není proč vděčně mlčet. To já bych ti měl dát účet. Za dny bez cti, v nesvobodě a za život ubitý. Ty jsi mi zavázán víc, že na tobě nechci nic. Tady dlužníkem jsi ty. Neurvalý, spupný, vzteklý, šílený. Jde z tebe strach?
jak je psáno ve hvězdách, které splnili, co řekli. Jako by se vzpominul. Víš, kdo jsi a poznal jsi omyl a už bys honem rád zlomil nade mnou a kde tím hůl? Ale měj se na pozor. Ty skrotneš a spokorníš. Vzpamatuj se. Co když jen sníš a máš za to, že jsi vzhůru? Já, že sním? To, že je sen? A mně se jen zdá, že bdím? Ne. Ne, vidím, hmatám, vím. Vím, kdo jsem byl a vím, kdo jsem. Ne. Jdeš s křížkem po funuse. Teď lituj. Breč v jednom kuse. Buď surovče samá lítost. Nemáš moc vyrvat mi právo na vládu. Na to si krátký. Strkat hlavy do oprátky. Držet ve tmě víc než zdrávo. To snad včera, ale dnes. Vím, kdo jsem. Vím. Taky směs člověka a zvířete. Kam utíkáš? Pojď sem. Nespojuješ ty západ s východem? Takže je v tobě svítání i západ? Začínám-li to chápat? Tma s mrazením. Žář, v níž se oslepne. Jsi bez pochyby hrozná závrať dne. Ale co vidím v tmách? To, co já, zdá se. A mám z toho strach. Tu tvář. Odkud jí znám? Ten postoupil. Ještě včera hnil tam, kde by mu nikdo ani kůrku nepodal. Já s životem se shledal. Ty nejslačí. O, ženo, kdo jsi? Už nevím sama. Smutný stín hvězdy? Estrejina dáma. Smutný stín hvězdy? Ne. Ona je odlesk tvého plamene. Tam, kde ty zasvitneš svou tváří slunou, je každá druhá lunou. Já znám v království vůni. Jedinou, která všem květinám trůní. Růž je tak líbezná, že od věku je rodem princezna. Znám kámen, které doly chovali v tmě, jak tvrdé zrno soli. I drahokamy byly před ní fádní. Řekli jsi démant. Vládni. Znám první hvězdu z velké obce hvězd. Je krásná na mou čest. A krásná velice. Je královna. A je to denice. Znám slunce, neznám víc. K čemuž obrací tvář zbor oběžnic. Když v čele zasedne jako největší zvěstování dne. Hele, vůle květin, drahokamů, planet před nejkrásnějším se uvolí sklánět a ty, jaká jsi žena, před tebou padne všechno na kolena. Jsi slunce, démant, růže, denice, buď královna, buď moje stálice. Dík. Řečí jako kvítí. Výmluvné mlčení, a to ať odpoví ti, když rozum zůstal stát a došel vtip. Kdo moudře mlčí, mluví, pane, líp. Neodcházej, jen to ne. Což nevidíš, jak moje duše to ne, že tápu v tmě a padám? Ne, dovol mi jít. Já tě o to žádám. Takhle jít, co tě nemá. Mám dovolit, když ty jsi vyvolená. Když nedovolíš, dovolím si sama. Mám zapomenout, že jsi dáma. Já čekat nedovedu. K trpělivosti přikapáváš jedu. Když se mi spíráš, já chci všecko hned. Sám nevím, co to je. Že nemožné mě strašně vzrušuje. Jeden už tady dnes mi kázal, než sletěl o tom, co se nesmí. Teď zkusím, jestli tebe můžu svést. A jestli z okna vyletí tvá čest. Ne, nadarmo se loučí s nadějemi v té vaší smutné zemi, když vidí, že ti má připadnout vláda. Násilí, podlost, zbabělost a zrada si člověk jenom jménem. A v dobrém na něj nikdy nevzpomene. Nelidský, pyšný, krvelačný, krutý,
Děláš jak pominutý, žil jsi mezi zvířaty. Proč urážíš mě takhle zrovna ty? Co v těch mých slovech bylo zlého? Nic! Já jenom věřil, že mi vyjdeš vstříc. Nechte nás tady. Jděte všichni pryč. Zavřete dveře. To je má smrt. Křič. Jsem tyran, jak se říká. Tím fňukáním chceš skrotit násilníka? Ne, pane, počkej, dost. Co, zase ty? A pak nemám mít zlost? Ty blázny plesniví. Ať se mi potom nikdo nediví. Já nežertuji. Proč sem lezeš zas? Přivolal mě ten hlas, abych ti řekl, že bys měl být jiný, jestli chceš vládnout a ne vršit viny svou mocí opojen. Co když je všecko jenom sen? Zabiju tě. A pravda vyjde ven. Poznám, jestli je pravda nebo sen. Třeba i padnout, ale nikdy v kleče. Dost žertů, pusť! A dej tu ruku z meče! Nehneš se z místa, a tě všichni vidí, jak vyvádíš. Můj bože. Pusť, starý blázne, pusť! Bojíš se nože? Klepeš se jako kluk. Když nedáš jinak, zakroutím ti krk. Co se tu děje zas? Už, pane, nic. Přišel jsi právě včas. Zrovna chci zabít tuhle starou veš. Ty nemáš úctu. A některé bílé hlavě? Nezáleží na ní. Jde o mou hlavu. Nebudu hned jiný. Šediny, nešediny. Teď nechápu. Snad jednou budu chápat. Až dokážu i po šedinách šlapat. Ještě jsem nepotrestal ty křivdy, které kvůli vám jsem přestal. Ne. Nechceš-li se vzbudit, usneš a půjdeš tam, kde budeš tvrdit, že všechno, co se stalo na tomhle světě, se ti jenom zdálo. Máš, co jsi chtěl? A tady buď. Na píchu tě přejde chuť. Jsi tu doma. Tak mu znovu dáme nohy do okovu. Radši už se neprobuď. Nestojí to za leknutí vidět, že je tisíc chutí v prachu a stín života, že je to, co blízkotá v myšlenkách, jak plamen smrti. Ty budeš mlet v jednom kuse. A kdo nedá pokoj puse, přidělte mu tenhle byt. A proč mě? Já chci mít klid. Hodně víš a znám tvou kastu. Po obyčeji všech žvástů poběžíš to vytroubit. Co pak já chtěl zabít tátu? Já poručil tamtomu, aby sletěl z balkónu? Já nějak uškodil státu? Snil jsem snad já? Tak proč oba? Pšt! Klotaldo! Ach, to jste vy. Ještě vás to někdo pozná. Nemohu spát? A ta hrozná zvědavost a obavy, jak se daří synovi, mě ženou sem. Jak je? Síly se mu ještě nevrátily. Je to dost zlé. Touhle mincí zaplatit, nebohý princi, narozený v smutné chvíli. O čem pak teď? Asi sní? Počkej! Slyšíš? Věda vám. Za všechno vás potrestám. Kdo trestá vás, dobře vládne. Otec na kolena padne. Klotelda zabiju sám. Mě zabít? To bylo štěstí. Jsem pro něj prach jeho bot. Jen ukládat o život. Zná jen vládu tvrdé pěsti. Jsem to já? Ta má toha? Co si ví na uzlík žil? Jako na věc, kterou byl? Bez času a bez podob? Ano, věš. Můj starý hrob. Ale o čem jsem to snil? Vzbuď se, na čase je vstát. Ano. Vzbudit se je čas. Celý den chceš dneska spát? Usnul jsi včera vedle mne a to bylo poledne. Nad dámy se orel vznášel a teď jsem tě teprve našel. Ty jsi nebyl vzhůru? Ne. Ne, já nejsem v hrobě čtyř stěn. Jestli dobře rozumím, tak já jenom spím a spím. No pak nejsem podveden, jestli všechno byl jen sen. Co jsem žil a hmatal dlaní, je to, co teď žiju. Zdání. A má to i druhou stránku. Sním v bdění a žiju v spánku.
žiju a sním bez přestání. Co to jen mohlo být za sny? Neřeknu, co se mi zdálo. Byl to život. Sen je málo. Život ve všem hrozně jasný. Jsem na loži plném třásní, jako kdybych procit ze sna. Jak je ta paměť přesná. Vidím barvy, odstín, látku i ten vzorek na lehátku, který snad vyšila vesna. A pak si řek, ano ty, že jsem král. Byl zdojatý. Prý, co bylo, bylo. Dnes ti ve všem přeju mnoho štěstí. Dočkal jsem se odplaty? Právě že ne. Pro zradu jsem tě dvakrát zabil málem. Ty bys byl tvrdým králem. Nechápu tu záhadu. Já žil jako ohladu. Já měl moc a to byl hlad. Jednu ženu jsem měl rád. To nebyl klam. Bože, snad ne. Byť vše padlo nebo padne, tu budu milovat. To ty vzmachy orlých křídel tě ve snu Bůh ví kam nesly. Ale co? Aspoň si viděl, jak se padá do osidel. Někdo ti přál a ty dnes mu oplatíš zlem, až tam klesnu? Dobrý musíš být i ve snu. Ano. Ano, skročme, co nám dříme v povaze, tu temnou zlost. Pěs, ctižádostivost. Když je tomu tak, že sníme a potom snad pochopíme, že život je sen a snění v světě jenže tím, čím není. Už chápu tu světskou lest. Člověk sní o tom, čím jest, nežli přijde probuzení. Král sní o tom, že je král. A v tom poblouznění řídí běh věcí a osud lidí. A ten potlesk, o nějž stál, do větru a větrem psal. Vždyť smrt v jednom vydechnutí obrátí to v dým a prach. A co byl? To byl jen strach. Strach vládnout. Tuše procitnutí, která čeká ve snu smrti. Sní boháč, když vidí hrst plnou zlata. Strachem sklíčen sní, kdo myslí, že je zničen. A je sen, že drží půst. Sní ten, kdo začíná růst. Jen sní. Kdo se dře den ze dne. Sní, kdo vsadil tisíc k jedné. Sní, kdo minul svůj den o věk. Všecko je sen. Čím je člověk, byť to nikdo neprohlédne. Všichni sní. Já sám, že v žaláři přebývám. Sním, že vidím svět svou mříží. Sním, že teď mě život tíží. Co je život? Přelud. Klam. Co je život? Závan v vánku, stín světýlka na kahánku. Vše velké je malé jen. Dnes už vím. Život je sen. Sen je i vír vidin v spánku. Člověk ani neví, kde je. Soud nesoud v nějaké věži hní za to, co víš. A za to, co nevíš, hned asi věší. A že máš hlad? No tak chcípni, nám na tobě nezáleží. Člověk by nad sebou brečel. Abych mlčel, to jsou řeči. To jen krčí rameny, jako kdyby nevěděli. Můžu za to, že mám hubu, která nikdy neonemí? Už se mi i ve spánku hlavou honí strašné věci. Řev a pískot nedočkavců, zevlujících na procesí. Takže já jsem za mřížemi vlastně právem, když jsem mukl. Pak se člověk ptá, proč sedí. Já jsem mukl, že jsem mlčel. Už jen to je zneuctění. Tady je to, rychle za mnou. Je zavřený v téhle věži. Co, jste opilí?
Jsme, pane, nespokojeni s volbou krále. Chceme tebe, nikdy bychom nestrpěli cizáky. Ať žije kníže! Sláva! Veď nás, veliteli. Oni to snad myslí vážně. Snad je zvykem v téhle zemi denně pořizovat krále a šoupnout je do vězení. No co, musím hrát svou roli. Přišel tvůj den. To mě těší. Víte, hoši, jen se bojím, abychom za den zas nešli. Ona je to vážná věc. Tvému otci už jsme řekli buď a nebo a ten slib mi musí pryč. To jste řekli? Nejednáte zrovna pěkně s mým otcem. Jste všichni stejní. Jen z věrnosti k tobě. Budiš. Tak hlavní věc, že jste věrní. Ať žije král Sigismundo! Ať žije! Kdo tu volá Sigismunda? Tak. A konec kariéry. Kdo je Sigismundo? Já. Velký princi Sigismunde, pane všech a především tvůj otec, král Basilio, v domnění, že zmaří nebi splnit věštbu, podle které máš mu přinést ponížení a zničit ho, chce ti zbavit práva na trůn a dát zemi litevskému vévodu. Ano, tomu cizozemci. Schromáždil dvůr, už se sešli a rokují o té věci. Ale lid Astolfa nechce. Pochopil, lid není slepý. Kam by přišel? Ne, to nechce. A to kruté předurčení odmítá a pohrdá jim. Proto si jde do vězení pro tebe. Chce, abys vyšel ze své věže? Se zbraněmi přitáhl sem do tvé pouště. Pojď, vyjdi z té hrozné cely. Plebejci, vzbouřené davy, nuzáci jsou připraveni vydobít ti moc a žezlo, o které jsi byl oloupený. Volají tě, to tě čeká svoboda. Slyšíš, co chtějí? Ať žije král Sigismundo! Ať žije! Pro boha. Zas byste chtěli, abych snil o velikosti, z které čas udělá střepy? Chcete, abych znovu viděl mezi stíny, než se setmí majestát a okázalost? Rozvívanou do povětří? Zase chcete, abych prožil zklamání či nebezpečí moci? Jež se zrodí z jihla a živoří v zneklidnění? Ne. To nesmí být, to nesmí. Abych byl zas porobený svým údělem, pochopil jsem, že život je sen, jen snění. Jděte, stíny, jež mým mrtvým smyslům lžete, že jste těli, že jste hlasem. Stíny stínů bez hlasů a bez přítelí. Nechci slávu. Nechci lživou velikost a pompu. Nechci předlody a poblouznění. Ne, to znám. To dobře znám. Vím, že je to s vámi všemi, jak se spáčem v tůni spánku. Pro mne už ten přelud není. Dnes už vím, ne, dnes už chápu. Život je sen. Sen a snění. Když se ti zdá, že tě klamem, podívej se pod útesy. Abys viděl, že se dole zrovna černo lidstva hemží. A stačilo by jen slovo. Viděl jsem a zdálo se mi právě tohle, co teď vidím. A přece to bylo snění. Předtucha, ta vždycky, pane, ohlašuje velké věci. Proto jsi to ve snu viděl a ten sen byl předpovědí. Snad to bylo, jak říkáš. Dokud je čas. A čas letí v tom kratičkém životě. Ať se tedy aspoň v snění naše duše pousměje. Ale mějme na paměti, že nás v tom nejlepším zbudí. A potom i probuzení bude o něco míň hořké. Poučme se od neštěstí, než přijde a bude prosmích. Nuže, jsme už připraveni na to, že moc, byť se zdála strašně jistá, nic víc není, nežli půjčka, splatná tomu, kdo ji půjčil. Vzhůru tedy! Odvažme se všeho! Díky podaní, že jste mi věrní. Mějte ve mně toho, kdo vás odváže a odvážně vyvede z tmy cizí vlády barbarů. Já nemám strach. Kéž bychom se jako rovní s otcem střetli.
a se zbraní v ruce dali konečně za pravdu nebi. Klekám, pane, pomsti se mi. Vím, že si jdu pro smrt. Vstaň. Vstaň, nekleč, můj učiteli. Buď mi kompasem a pólem, abychom nadarmo nešli. Nech se obejmout. Co říkáš? Říkám, že s ním. A že nechci páchat zlo, když nemáme se vzdávat dobra ani v snění. Táhneš proti svému otci. To já nemohu a nechci pomáhat ti proti králi. Klečím, pane, pomsti se mi, vím, že je to má smrt. Zradce! Ach, ne, kroč se. Copak víš, co je sen a co bdění? Závidím vám, jak jste smělí. Sejdeme se na bojišti. Služte králi, nechce tady sloužit mě. A my jdeme spolu. Děkuji ti. Jdeme vládnout, osude. Neukazuj to, co není. Nesrážej mě na dno. Spánku, kde skutečnost v sen se mění. A dobro se zdá být dobrem. Ať je pravda pravdou v bdění. A když je to sen, ať najdem přítele po probuzení. To lehce řekneš. Ale jdi a zaraz koně, které rozjančil pach krve. Zastav tu řeku. Běž zadržet náraz pěnivé vody, když se z jara hrne. Zadržuj skálu rukama a taras balvanu cestu, až se z vrchu urve. Když nápor živlu nikdo nezastaví, jak teprv skrotit rozvášněné davy? To duní z hor, země si v beznaději čte vyhlášky a ať je někdo sundá, slyšíš tu vřavu? Nevědí, co chtějí. Astolfa jedni, druzí Sechismunda. Do budoucnosti vidět je tak hrozné. Když to, co má být, nevyvrátí nic a nezbytnému nikdo nevyklouzne a když je přijme, předejde mu víc. Zákone schválnosti, ty trpký hrozné. Kdo nebezpečí prchá, jde mu vstříc. Teď padám pod tím, čemu jsem se příčil. A nejen sebe, já i zemi zničil. Měl bys tam jít, nebo se nezastaví. To vraždění, ten bohapustý zmatek. Na náměstích a v ulicích řvou davy. Všude, kam stoupneš, krve na podpatek. Krev, samá krev. To se snad země dáví svou vlastní krví, krví vlastních jatek. Udělej něco, dokud ještě žije. Neštěstí je to tragédie. Nad naší zemí začíná se smrákat. Kam vkročíš, hrůza, sutiny a pláč. Nechci nic slyšet, chce se mi jen plakat. Díky Bohu, jsem živ a zdrav. A Sechismundo, slyšíš? Mluv, co ten? Do vězení vpadl zdivočelý dav. Vylomil mříže, pustili ho ven a křičeli: králi, ujmi se svých práv. Nejdřív se bál a potom řekl: jdem, schopil se, když je měl tam kolem sebe a sliboval, že vyrve pravdu z nebe. Dejte mi koně, ať meč dokoná, co pomývila věda pomatená. Je v sásce všechno, zem i koruna. Vlastního syna srazím na kolena. Tak poznej, kde je světlo a kde tma, když víc než já je doba zmatená. Leť na napjatých křídlech nad propastí a vznes se za ním ze dna do té dálky. Teď musím být bohyní války. Být mým otcem ty, pak snad bych tu urážku spolkla. Ale takhle, nejsem holka. Ale co chceš udělat? Zabít vévodu. Kde se v tobě bere síla? Ani nejvyšší si byla. Co tě to tak žene? Čest.
On je musíš uvážit. Pro mou čest Bláto a Kal. Ne, muž Estrelí a král. To Bůh svědek nesmí být. Šílenství. Spíš smutné drama. No tak se ubraň. Nemám čím. Ale potom ztratíš. Vím. Život i čest. To vím sama. Co chceš vůbec? Umřít. Krev, to je zášť. Ne, to je trest. Bláznovství. Ne, to je čest. Zběsilost. Ne, jenom hněv. Tobě není pomoci? Tak zdá se, je ta vášeň? Tak zlá. A zlá? Kdo pomůže ti? Já. Co pak musíš? Musím, chci. Co pak v skutku nelze ničím? Držet ty, co volá zhouba. Počkej, dcero, půjdem oba. Znič se, znič. Já se zničím. Co se divíš? Nevíš, kdo jsem? Po třetí mě nepoznáváš. Po třetí jdu dneska k tobě. Třikrát jsi ohlédl po mně s údivem a po třetí nevíš, kdo jsem. Nesu v sobě tři převleky a tři tvary. Poprvé jsem přišla k tobě do vězení jako muž. A v té hrůze vyhnancově jsem našla lék pro své hrůzy. Potom si mě viděl v domě svého otce jako ženu. V tom snu o královské pompě, jež byla jen přelud, stín. Poznáváš mě po podobě? Po třetí jdu jak směs obou. V jakési podivné formě ženy, muže, se zbraněmi na té dámské garderobě a po třetí s úmyslem vypovědět ty své hoře. Potřebuji slitování. Přemlouvám tě jako žena. Pro ženu jdi, když ne pro mě, vydobít čest a jako muž říkám, ubraň, co je tvoje. Jak žena jitřím tvé city, jak žena vylévám bolest, jako muž ti chci být platná. Jako muž chci s tebou dovést mužskou záležitost k cíli. Ale jestli sáhneš po mně jako po ženě, zabiju tě. Jako muž, když jde mu o čest. I v milostném zápase budu žena, která dojme. A muž, který klade odpor. Muž, který se pro čest porve. Jestli opravdu jsem snil, znič mou paměť. Není možné, že by se nám do snu vešlo tolik zdání o životě. Když jsem žil tu krásu ve snu, jak to, že ta žena pro mě má zprávu o věcech bytí, které poznal bych i pod mě? Pravda byla to, ne sen. A když pravda, hele, to je stejný zmatek, ne-li větší. Proč jí život podvědomě říká sen? Snad, že to velké se podobá snu tak hrozně, že pak život máme za lež? A vysněné za skutečnost? A mají tak blízko k sobě, že je otázka, zda to, co žijem, co na životě hmatáme, je lež či pravda? Napodobuje tak dobře kopie ten originál, že pochybujeme o něm. Ale když je tomu tak, všecko se nemohoucně rozplyne jak stín, moc, věhlas, velikost i teplo v domě, pak berme, co dává chvíle. A užijme ve své době, co můžeme užít ve snu. Čekají nás velké boje! Ať je král! Sláva králi! Vpřed! Ať je svoboda! Svoboda a krále žijou! Dejte mi s tím všichni svátek. Dokud nepřestane zmatek, hraju roli Nerona, se kterým už nic, blázni, nehne. Jen má maličkost mě pálí. Schovám se, a že mu hráli. Ať popelem všechno lehne. Ať zadáví chrt chrta. Tady je mír. Jdi si chceš-li. Smrt stojí za starou grešli. Tady mě nenajde smrt.
teď už jen oprátku, král a otec, jsem jen troska. Pohroma. Všechna tá vojska ustupují ve zmatku. Zrádce vyhrál. Ach ti spratci. Jako vždycky, z bílých černí, ti, kdo vítězí, jsou věrní, a ti poražení zrádci. Ach, Klotaldo, prchněme před tím hrozným krutým synem, přece tady nezahynem. Pane Bože. Ty se nám pleť pod nohy, vojáku. A právě ty, celý krví zalitý. Já nebohý. Já se snažil utéct smrti a zatím jsem jí šel vstříc. Před ní nezachrání nic. Není před ní uniknutí. Kdepak? Té se nestratíš. Vždycky najde, koho hledá. Smrti uniknout se nedá. Čím víc prcháš, tím si jí blíž. Pro smrt není tajných míst. Jen si jděte. Jděte zpátky do té řeže na ty jatky. Tam si před ní stejně jist, jak v tom nejčernějším lese. Smrt je jako cesta domů. Není síly proti tomu, k čemu osud rozhodne se. Jděte. Je to bludný kruh. Není před ní uniknutí. Prcháte-li, jdete k smrti, jestli vám smrt určil Bůh. Prcháte-li, jdete k smrti, jestli vám smrt určil Bůh. Jakoby nám ze tmy bludu k světlu oči otvírala ta mrtvola, která mluví ústy rány, jejíž vláha je ten skrvavělý jazyk, co říká, že lidská snaha odporovat vyšší síle, příčině příčin, je marná. Já se snažím, aby země svodům smrti nepropadla, a zatím ji vleču tam, kde vládne smrt, chtíč, vražda. Jestli se král neschovává v houšti. Tomu nepomůže. Ani křoví, ani skála. Obrátíme každou větev. Přece nezmizí jak pára. Zde jsem, princi. Hledáš-li mne? Na kolena otec padá. Pojď. Šlápni mi na krk, můžeš. Ten koberec to je hlava a to bílé to jsou vlasy. Dupni, rozdrť pod nohama korunu, majestát úcty. Naplň osud. Přesně jak to nebesa předpovídala. Vzácný dvore této země. Jen pár slov. Tady se stala zvláštní věc a vy jste svědky. Podivná a nevídaná. To, co stanovilo nebe a co boží ruka psala na blankitnou desku písmem, které jako nitky zlata obkružuje modrý papír. To není klam. To je pravda. Tahle slova nikdy nelžou. Ale lhát, páni, a klamat může ten, kdo vykládá je, aby jemu byla platná. Hle, otec! Myslil, ta bytost má být děj, co se děj špatná. Musím se jí chránit. Jenže ta bytost se proto stala zvířetem. Tou lidskou zrůdou. Kdyby byla nevím jaká svým rodem znešenou krví, pokorná, mírná a tvárná, tenhle způsob života, výchova až hruza špatná, co z ní měla vytlouct zvíře, z ní to zvíře udělala. Ale když někomu řeknou,
Tahle šelma krvelačná tě má zabít. Co udělá? Má jí budit, kdyby spala? Když řeknou, tvým vlastním mečem jednou padne tvoje hlava. Bude dávat čepel k hrdlu, aby hrdlo pořezala? Když řeknou, proud vod tě pohřbí v hrobě stříbra. Bude skákat do rozbouřeného moře? Když vyklene kadeřová horsta, křišťálu a vrší strmé hory sněhu z jara? Otec to tak udělal. Budil šelmu, která spala. Ze strachu vynával meč, až ho čepel pořezala. Stál u rozbouřených vln a jedna ho sebou stála. A jestli mé šílenství bylo šelmou, která spala, bezvětřím a mečem v pochvě, k čemu msta a vrávoravá nespravedlnost? Tím víc moji špatnost rozmíchala. Zdolat osud. Osud se dá zdolávat jen poznenáhla. A potom, jak taky moci, z moci hrůzu dřív nešli se stala. Oddálitý pokorou snad, to je půda pod nohama, ale z moci, ne, to nejde dřív, nešli je hrůza sama. Nuže, buď vám příkladem, tahle vzácná podívaná, tenhle div, ten zázrak, hrůza, jak stvořená pro divadla. Otec klečí u mých nohou. Korunu pustil a koruna do prachu spadla. Jak zněl ortel z nebe. Jenže byla-li mu málo platná, všecka snaha zabránit mu, co zmohu já. Co má chabá síla a můj rozum svede, když se větší moudrost vzdala. Staň, pane. Podej mi ruku. Nebesa ti ukázala, že vzpírat se jim je omyl. Mně však soudit nepřipadá. Už pokorně mlčím. Trestej. Teď tvůj syn před tebou padá. Ty, synu, ty se mi vracíš. Vrátil ses mi z nenávratna. Jak tě vidím v tomhle světle, patří ti vavřín a palma. A korunují tě činy. První volám sláva! Sláva! Ať je náš servis mundo! Bože můj. A proklotalda, který věrně sloužil otci, mám své přátelství a úctu. I odměnu, kterou žádá. Když jsi štědrý k odpůrcům, nezapomeň na vojáka, který nasazoval život, aby padla stará vláda a dostal tě z vězení. Co mu dáš? Stará garda. Víš co? Doživotní žalář, silnou stráž a pevná vrata. Nepotřebujeme zrádce, když je dovršena zrada. Ten se změnil k nepoznání. Pane Bože, to je hlava. Odkud se v ní ten vtip bere? Žádný div, když jak je mladá, má za učitele sen. Ještě teď mě nahlodává úzkost, že se jednou zbudím tam, kde bude zleva zprava holá zeď. A jen to zdání je jak smrt, když na mě sahá. Teď už vím, že lidské štěstí, ta věc nám tak strašně drahá, nakonec mine jak sen. Dokud chvíle prchotavá radosti nám nepomine, chtěl bych říci, odpusť. Odpusť vinu, která na nás padá, neboť ušlechtilá srdce odpouštějí.
A jak ráda.